Jak se jmenuješ? Jmenuji se Barča Jíchová. Anet. Andrea Rachel Hajková, ale říká se mi Andy. Andy. Jmenuji se Martin. Já jsem Anička. Jak se o kempu dozvěděla? Filipovo, nejlepší kamarád, mi řekl na moje narozeniny, mi napsal přání a k tomu mi poslal letáček s tím, že jestli bych si nechtěla zlepšit angličtinu. Tak jsem si řekla, nikoho jsem neznala, nic jsem nevěděla, ale řekla jsem si, jdu do toho. Tak jsem tady. Ahoj. Hele, Ilčo, jak jsi se o kempu dozvěděla? Přes mamku a mamce to někdo říkal, ale nevím kdo. Měli jsme v kostele takový plakát. Řekla mi o něm Jana Křížová u mě v kostele v Praze. Takže jsem se o něj dozvěděla z naší mládeže. Dozvěděla jsem se přes mládež v našem kostele. A šla jsem sem taky podpořit mamku, protože tu vařila a celkově podpořit to, protože to bylo první kolo úplně tohohle tábora. Tak. Hodně mě bavil ten tanec, ale nevím, jestli dokážu říct, že mě to bavilo jako úplně ze všech nejvíc. Ninja. Ninja, OK. Bavilo mě, my jsme vytvářeli tance různý a v tom jsme soutěžili, to mě bavilo. A pak jsme šli na výlet a během výletu jsme hráli jednu hru a ta mě taky mega bavila. Asi to těžení té rudy. Zajímavý. Asi tak nějak jako všechny, ale asi nejvíc to tancování. Protože jsme to měli jakoby hodně dobře vymyšlený a myslím si, že jsme měli jakoby i dobře jakoby se cvičený ten tým. A Stop Psycho. Asi když jsme zpívali jednu chválu, kterou znám. Asi hodně ten včerejší rozhovor s Kim, co jsem měla večer po programu. Bylo emocionální. Jaká situace? To tancování, jako že ukazujeme na to, kámoš vedl nás. Asi. Asi ty večerní programy celkově. Jakoby ty příběhy a zpívání, povídání si vždycky večer. Asi většina nebo všechny ty příběhy od Američanů, jak vždycky říkají večer. Jejich svědectví. Asi nejvíc, když zpíváme večer chvály. A asi úplně nejvíc, když jsme jako všichni potichu a Lucy a Blakely zpívají. To je tak dobrý. To je tak dobrý. A ty prostě můžeš jenom poslouchat chválu Bohu a soustředit se na ní a je to hrozně krásné. A čí večerní sdílení k tobě promluvilo nejvíc? Andy. Asi to od Robin. První večer. Kimi. Kim. Protože s tím jakoby hodně soucítím. Buď to od Blakely, nebo od Andyho. Asi Blakely, no. A Kimi, no. To bylo moc krásné. Bylo takový hrozně krásný upřímný. Bylo vidět, že je to bolí, ale i tak by jako byly upřímný a to bylo krásné. Asi Filipa. Chtěla bys příští rok znovu? Mega. Určitě. Už se chystám. Skvělý. Hele, a teď znovu? Určitě, 100%. Jo. Totálně jo. Takže přijeďte, protože je tady... Jo, tak určitě přijeďte, protože tady máme hodný Američany, skvělý lekce angličtiny a zábavné hry a táborák a bazén. OK, hele. A je něco, co by si chtěla vzkázat americkému týmu? Česky nebo anglicky, je to jedno? Tak asi budu pokračovat v té češtině, ale jenom, že se rozhodně musí vrátit ty samý lidi příští rok, protože jsou super, je to s nima tady hrozně fajn a jsou moc milí. Určitě přijeďte. Rozhodně. 100%, možná i 1000%. Já moc nejsem na takovýhle tábory a celkově, ale tohle je fakt dobrý. Angličtina, pecka, procvičíte si to tady fakt dobře. Mluvíte tady celý den jenom s angličanama a prostě i na obědě, na snídani, na večeři prostě se furt mluví jenom v angličtině.
A jsou tady strašně dobré lekce, že vám všechno jakoby vysvětlí a jsou hrozně ochotní, i když třeba neumíte nějaký slovo, oni vám jakoby opravdu pomůžou. Jsou prostě opravdu ochotní a počkají na až zjistíte ty správné slova a prostě snaží se všechno pochopit a říkali mi, že prostě i říkali mi, že si všimli, že i oni sami začali mluvit pomalejc anglicky, aby jsme se všichni dorozuměli. Takže určitě přijďte. Pozvala bych vás na dobré hry, pozvala bych vás na geniální chvály, já nevím, mně přijde, že tady je jako všechno dobrý, prostě místo dobrý, jsme v přírodě, není tady signál, takže fakt jakoby musíš mluvit s lidma, musíš být s lidma a i když je to na začátku jako nepříjem, tak mi to přijde vlastně skvělý teď. A nevím, čas s Bohem a s lidma, který ho milují, je krásný. A mají se lidi bát jakože angličtiny? Ne, mega ne, já jsem se toho bála. Upřímně, ale ty Američani jsou hrozně hodní a chápou i to, co nechápu, že chápou. Oni jsou geniální. A můžu se těšit na dobré jídlo od Jany a na dobré taky promyšlené hry a hezký program a teplou atmosféru. Tak určitě přijeďte, protože tady máme hodný Američany, skvělý lekce angličtiny a zábavné hry a táborák a bazén. Podle mě byste se měli zavítat, jelikož aspoň se naučíte anglicky, poznáte nějaký lidi jako z USA a plno dalších. Takže English Camp. Mega super lidi. Američani jsou úplně skvělí a nikdo vás tady nebude soudit za to, že neumíte anglicky. Já to taky neumím. Prostě je to mega přátelský, je to pohodový, není to klasický tábor, kde byste vstávali v 7 ráno a hnedka šli na rozcvičku a jeli furt celý den. A je tady hodně času na hodně deep rozhovory a miluju to tady. A taky jsem se bála sem jet, protože noví lidi, ale jako vyplatilo se to úplně mega moc. Thank you for all things you done for us. I'm so glad I meet you. I love you so much. Thank you. Mwah. I really appreciate that you flew across the ocean to be with us here, and I understand it can be weird in totally different country, but I am thankful for each of you. You really made me feel some deep things and made me think different about myself and about others. And you are most wonderful people I've met throughout the entire year, and I love you very much. Thank you for everything. It was so much good to know you, everyone, and I hope we will see another year. Ať asi přijedou zase. OK. Visit Czech Republic.